tady už jsem začínal, takže už jsem viděl všechny ty mapy. Kdyby to chtěl brinky. To s těma zbraněma. Ne, ne. Jeden. Medika se blbec, ty vole. Je ten medik nejlepší. Dobře se oživíš, jo, když máš zbraň, tak já tě oživím. A ta zbraň tě zůstane, ne? Nebo to nejde oživovat, co je tady? No, teď nemá náboje, ale co mám dělat? Já to zkusím si dát teď medika. To je načnutý hodně, jo. Mám kůž, já nevím, co s tím mám dělat. Teď jsem střílel jak bázen a ono nic, nebo se mi to začalo natahovat. Bych si chtěl dát aspoň jednoho s tím. Aspoň jednoho. To lítal po té mapě, taky tě letěl? Teď jsem ani střílel. To je daleko na vystřelení. Dobře, já umím. A na tom YouTube to bude šlo líp, jo. To tuší. Zaměřil a měl. Ty vole. We've neutralized the objective. Spotted a hostile soldier in your AO.
Zase běhal po tej mapě. Méček snovu proti. Nevím, jestli jsou nahoře nebo dole, nebo... No to nevím, jestli jsou nahoře. A už taky jenom náboje zase, tyjo. Tady se někde něco objevilo. A oni se docela objevují často o zbraně. To je tak jenom na zpěstření. Jako třeba ta mapa je pěkná, toto. Zase se mi třeba líbí, že se můžeme objevovat na sobě. Že třeba v tom team lead meči nemůžeš, jo. A zase o to, oni zase potom víc kempí, no, protože se objevujou na jedným vajce furt okolo. Mně se to nechci, ty vole, s tím nevíme. No dám ho, ty vole. 12% drr, ty vole. No, pojď tam konec.
No, ještě ne.